My s vámi na začátku začneme s malým článkem z knihy Šamaty, jak jsme už nejednou spolu mluvili na našich lekcích, že to nejdůležitější je v každý moment času sebe vnímat a správně nasměrovat. Jinak okamžik odejde beze stopy a nepřinese žádný užitek, nemá žádný dobrý výsledek. Okamžik, který prochází nad námi, v nás, je formován vyšším světlem na Rešimo, které se nachází v nás v důsledku pádu zhora dolů. My s vámi v duchovním jsme se narodili, vznikli na úrovni Abhaveima, to znamená parcufu, byny světa Acilut. A z této úrovně jsme padli do našeho světa a smíchali se s Malchut. To znamená, na začátku jsme měli pouze duchovní vlastnosti, vlastnosti byny, potom se tyto vlastnosti byny smíchaly s vlastnostmi Malchut a tímto způsobem proběhl pád do našeho světa. A po celé této cestě, jak kli padalo z úrovně světa Acilut až do našeho světa, toto je svět Acilut, zde je Tabur, Atik, Arich Anpin, Abhaveima, Zon světa Acilut, Parsa, Bria, Yetzira Asiya, Siyum, neboli Machsom, a náš svět. Takže z této úrovně, například napíšu zde P, D, Abhaveima, proběhl rození Adama a potom jeho pád dolů do našeho světa. A všechny stupínky, jak jsme padali, tak dnes v našem světě, kde se nacházíme, tak se nachází tyto stupinky jako Rešimo v takové spirálce. Já v průběhu tisíce let, tisíce, nevím kolik let, jsem se otáčel v tomto světě až do té doby, kdy v tomto Gilgulu ve mně vznikl bod v srdci, projevil se po dostatečném množství utrpení. A teď začíná je tímto okamžikem a dále, tak ve mně probíhá Rešimo, které má už vztah k Bině a Malchut. Rešimot. Rešimo je složeno, jak víte, z Rešimo de Itlapšut a neboli Rešimo světla a Rešimo de Aviut, to je Rešimo přání. Ale to je pouze Rešimo. To znamená, to je potenciál, který pod vlivem vyššího světla na toto Rešimo, vyšší světlo, přichází z této úrovně na mě, na Rešimo, a nazývá se Ormakiv. A tento Ormakiv při mé správné přípravě dělá z Rešimo parcuf. To znamená, každý moment mé existence je tento vznik ve mně, vzniká ve mně nové Rešimo. A pokud já se takovým způsobem zachytím, ustanovím, orientuji správně na
to, co je teď ve mně v daný moment a že to je vyvoláno vyšším světlem, tak já, to znamená, už jsem se ustanovil jsem pro sebe správný výchozí stav. A dále se teď musím zorientovat, nasměrovat na zdroj tohoto vyššího světla. To znamená představit si sebe jako existujícím na této úrovni, odkud se stupuje toto vyšší světlo. To znamená, můj záměr musí být jakoby existujícím na této úrovni PD a Bhava Ima. A sem musí usilovat můj záměr kavana. Pokud člověk sebe takto správně orientuje, tak to znamená, že on skutečně správně realizuje to, co v něm vyvolává zhora stvořitel. To znamená, všechno, co existuje v daný moment a všechno, co bylo, tak to proběhlo pod vlivem světla. To, co v daný moment se mnou probíhá, tak je vyvoláno ve mně světlem a na mě závisí moje reakce na něj. Takže světlo, or makiv, když působí na mé rešimo, tak on působí na rešimo de itlapšut i na rešimo de avyut, na společné rešimo, které se skládá z těchto dvou částí. A pokud já chci adaptovat sebe vzhledem k tomuto světlu a být mu podobný, to znamená, správně se porovnávám s rešimo de itlapšut a já chci, aby moje rešimo itlapšut se plně rozvinulo a stalo se podobné světlu, které na mě teď sestupuje. Takže já to ještě jednou nakreslím. Rešimo itlapšut a avyut. To znamená, pokud rešimo de itlapšut, já dělám, píšu, že rovný je ormakiv, tak rešimo de avyut se napravuje. Napravuje se. A na tom je postavena celá naše práce. Proto člověk musí neustále vnímat sebe nasměrovaným, právě nasměrován na odevzdání stvořitele, na správné chování, na správnou reakci. To, co je teď v jeho pocitech vyvoláno zhora. V nás tyto naše pocity se dělí na dvě části. Avyut, to je přání. Přání, které my vnímáme. Ono se realizuje s pomocí myšlenky, rozumu. V té míře, ve které člověk má více rozvinuté přání, pozitivní, negativní, dobré, špatné, to nemá význam. V té míře má více rozvinutý mozek, rozum, systém, jak to říct, systém zpracování údajů. To znamená, rozum se v nás rozvíjí v míře našich přání. Přání nutí rozum, aby se rozvíjel. Přání, větší přání dělá člověka více obratným, moudrým, uvnitř sebe, hledajícím, rozvíjejícím sebe. A proto se i říká, že speciálně my vytváříme úkoly pro studenty kvůli tomu, aby byl v nás rozvinutý rozum. Pokud my člověku dáme v každý moment jeho existence všechno to, co on chce, vše, co si přeje, tak se přirozeně nebude rozvíjet.
On všechno má, tak proč by měl přemýšlet? A také my, pokud si chceme odpočinout, tak co děláme? Zapojeme se do něčeho, abychom nepřemýšleli. Uspokojíme nějak své přání alkoholem nebo něčím. Prostě krátce řečeno odpojíme přání, jako by byly nasycené. Jako by bylo všechno v pořádku, na všechno zapomenout, o ničem nepřemýšlet. A pak si hlava odpočívá a ona není probouzena přáními. To znamená, přání, to je prvotní, to je náš prvotní materiál a spolu s přáními se už rozvíjí systém, který pomáhá tato přání realizovat a nazývá se mozek, rozum. Proto my vidíme, že lidé spolu s jejich přáními v průběhu tisíců let existence se stávají moudřejšími. Oni nejsou moudřejší proto, že to tak prostě je, že se tak rozvíjí mozum. On se tak sám o sobě nerozvíjí. Náš mozek je dokonce menší, co se týče objemu, než mozek dávných lidí. Na to jsou čistě vědecké údaje, fakty. Ale naše přání se rozvíjí, a ono nutí, aby se rozum spolu s nimi rozvíjel kvůli jejich realizaci. A proto se lidé stávají moudřejší a obratní. A oni musí rozvíjet ne svůj rozum a mozek, ale spojení mezi nimi tohoto myslícího systému, všechny ty spoje, konfigurace, aby tento systém zabezpečil naplnění jejich přání. Článek Myšlenka je důsledkem touhy. Myšlenka je důsledek, produkt touhy. Proto člověk přemýšlí o tom, po čem touží, a nepřemýšlí o tom, co nechce. To znamená, myšlenka vůbec nemůže být svobodná a existovat sama o sobě. Nikdy. Vždycky nejdřív začíná přání a potom nad ním, spolu s ním, vzniká myšlenka jako druhotný produkt tohoto přání. Například člověk nikdy neuvažuje o dnu smrti, no protože si nepřeje tento stav. A proto nám se zdá, že jsme věční, tak my o tom nepřemýšlíme. A vůbec všechno to, co je negativně spojeno s takovými událostmi, tak to my vymažeme u sebe. Náš rozum, naše mysl prostě nechce tyto otázky, protože tato otázka sama o sobě nám přináší utrpení. A naše egoistické přání, přirozené, nechce přijímat utrpení a proto komanduje můj smyslový aparát. Tam, kde já pociťuji potěšení nebo utrpení, tak ona komanduje mozek, rozum, aby se nezabýval těmito otázkami, protože oni způsobují utrpení. To znamená, ukazuje se tak, že my máme blok, který se nazývá přání, a máme spolu s ním rozum. To znamená, přání vyvolává nebo probouzí mozek k práci a buď ho nutí pracovat, a pokud v mozku my prostě bereme nějakou knihu nebo něco, kde vidíme, pociťujeme nějaké negativní pro nás prožívání, tak rozum potom posílá tento signál do přání, naopak, a přání pociťuje utrpení a posílá pak do rozumu zase signál přestaň o tom přemýšlet a přestaň se tím zabývat. To znamená, to je vzájemně propojený systém. Myšlenka oznamuje přání, jestli a pokud je to příjemné, tak se rozvíjí tato myšlenka, pokud nepříjemné, tak potlačí se tato myšlenka. Proto člověk nikdy nepřemýšlí o dni smrti, naopak si myslí, že je věčný, protože si přeje si být takový.
A tady máme problém s vámi, protože my musíme přemýšlet o duchovním, o odevzdání, o splynutí s ostatními, to znamená vycházet ze svého já a nezabývat se sebou a naše přání nám nedává tuto možnost. Já mohu přemýšlet o čemkoliv, jenom ne o tom, abych byl odevzdávajícím, abych byl pracujícím pro druhé a tak dále. A jak my v takovém případě s tím máme zacházet, s touto prací navzdory našemu přání? My musíme narušit tento náš systém. My musíme nějakým způsobem začít ho měnit. A jsme toho schopni? Jsme schopni, pokud já spolu se svými přáními organizuji společnost, která mě ovlivňuje, která ve mně udělá, tady napíšu, prostředí, které ve mně vyvolá přehodnocení hodnot. Přehodnocení hodnot. Přecenění hodnot. Nakolik my máme společenská přání, která se nazývají kina, závist, žárlivost, pýcha, tak my jsme pod vlivem těchto našich vlastností a my v sobě můžeme právě vyvolat přecenění hodnot. A společnost mám tímto způsobem může předat chutě, to znamená těšit se tím, čím bych já se předtím netěšil. Pokud je to hodnotné v očích společnosti. A tím způsobem já mohu svá přání programovat, měnit v závislosti na přání prostředí, do kterého jsem se umístil, a pak já navzdory svému původnímu nastavení, že já jsem se musel orientovat na všechna možné potěšení, buď to zvířecí nebo společenská, tak já místo toho se mohu nastavit na přání duchovní. Taková přání, která jsou proti nám přirozeným způsobem a přinutit tím způsobem mozek, aby pracoval nad nimi, nad tím, aby je realizoval. A já mohu k tomuto systému ještě přidat několik bloků. A my je budeme postupně přidávat, ale teď je pro nás nejdůležitější to, že na začátku v nás existuje jako první přání, druhý rozum. U zvířat není rozum, oni mají jenom jedno přání a to je se dostatečně najíst, aby správně fungovali v tomto světě a člověk má ještě rozum a prostředí. A moje svoboda vůle spočívá v tom, že s pomocí prostředí změním své přání tak, aby rozum začal pomáhat těmto přáním dosáhnout vyššího cíle. No, rozum má speciální roli a ona spočívá v jeho možnosti zvětšit přání. To je ještě jedna další důležitá role rozumu. Pokud má člověk malou touhu, která nemá sílu se projevit a přimět jej dosáhnout požadovaného cíle, malinké přání k duchovnímu ve srovnání s obrovskými přáními a zájmy a úzkostmi a všemi možnými nezbytnostmi takzvanými v tomto životě. A mezi nimi je jedno malinké přání k duchovnímu. Tak to je prostě jenom bod uvnitř obrovského egoistického srdce. Co dělat? Pokud já sebe vnímám, své malinké přání k duchovnímu ve srovnání s obrovskými přáními egoistickými, a rozum je ve mně také rozdělený na malinkou část, která se zabývá duchovním a obrovská část, která se zabývá egoistickými přáními, nehledě na to, že i přání jsou rozdělena. Srdce
je rozděleno na obrovské egoistické srdce a bot v něm. A spolu se srdcem se nachází mozek vedle srdce, nevím, jak ho dobře nakreslit, ve kterém také v souladu s tím malinká část mozku se zabývá realizací duchovního přání a všechno ostatní se zabývá realizací egoistického přání, tak nehledě na toto, nakolik rozum může ve mně vyvolat svobodné činy, tak já mohu s pomocí rozumu zvětšit bod v srdci. Pokud v člověku je malinké přání, které nemá sílu se projevit a dosáhnout do požadovaného cíle, bude-li o této touze přemýšlet uvnitř svého malinkého tohoto rozumu, který odpovídá tomuto malinkému přání a neustále já o tom přemýšlím, tak já nutím sebe nad tím přemýšlet, nutím se pracovat v této oblasti, tak člověk může i zvýšit a rozšířit tak, aby začala požadovat své naplnění. To znamená, existuje feedback, existuje opačné spojení, jak jsem to tady zpětné spojení, že naše přání se zvětší pod působením práce motku. Řekněte tomu třeba opačný reflex. Tady můžeme vypracovat celou teorie. Ona je v kabale, takhle to funguje. A my sami víme, že pokud my neustále o něčem přemýšlíme, my se nacházíme v tom. A z toho vyplývá, že myšlenka pouze slouží touze a touha je základem podstatou člověka a myšlenka tomu slouží. Malinké přání, malinká myšlenka, která je neustále kultivovaná člověkem, tak může zvětšit jeho přání a on začne žít více v tomto přání. Pokud je přání velké, vládne nad malými přáními. No, jako bod v srdci a samotné srdce. Srdce za tím naším faraonem, který vládne tomuto bodu v srdci. Pokud, když chce člověk zvýšit nějakou malou touhu, může to udělat, jestliže o této touze neustále přemýšlí. I když je tato myšlenka malinká, i když já nic nechápu, i když já nemám s čím speciálně pracovat, ale hlavní je ta vytrvalost, neustálost. Proto celou dobu, když člověk se může neustále zabývat nějakou myšlenkou, třeba já pracuji v práci a já musím všechny myšlenky odevzdat té práci, protože jinak nejsem schopen. Byla tady otázka od lidí z umění, od lidí z vědy, od lidí, jejichž práce spočívá v seriózním prostě zapojení mozku a oni nejsou ve stavu přitom současně přemýšlet nějakou druhou částí mozku prostě u sebe držet ještě nějaké další myšlenky, přání, nějaké cíle. A pokud oni nejsou toho schopni, tak není potřeba, tak se odpojte od duchovního a odevzdejte se této práci, protože je pro vás nezbytná. Ale ve chvíli, kdy přestane být nezbytná, vraťte se a buďte neustále ve svém volném času, buďte pohrouženi jenom do této myšlenky o duchovním a kultivujte ji, protože zhora se počítá, nakolik člověk dá čas tomu a tomu druhému. A pokud člověk správně zachází se svým volným časem, kromě spánku, to jsme fyziologicky povinni to udělat, když proč, teď lepší by bylo, kdybychom to udělali jinak, na co bychom ztráceli čas na spánek. A ještě další pátá část je na jídlo a ještě na nějaké další věci, abychom se obsloužili. Tak na co já to všechno potřebuju? Že byl člověk, kdyby to nebylo potřeba, tak by byl člověk jinak postaven. To není vaše věc. Vaše věc je se zabývat jako každý člověk v dnešním světě, jako sousedi, jako vaše velká společnost, musíte dělat to samé. My s vámi se učíme články Svoboda vůle, že ve společenském obyčejném životě
znamená jít za většinou. Většina komanduje mě, jakým způsobem já mám žít ve společném, v obecném. Rodina, práce, všechno, co se týká mého obvyklého standardního chování, a to mi diktuje současný svět a současná společnost. Ale můj volný čas se vztahuje osobně ke mně a ten se nachází pod mojí volbou, svobodnou volbou. A právě zde já se musím odevzdat tomuto malinkatému svému duchovnímu přání a neustále úsilími se nacházet v něm. V principu, i když to nebude přání, ale jenom myšlenka. Pokud je velké přání, vládne nad malými přáními a pokud člověk chce zvětšit nějakou malou touhu, může to udělat, jestliže o této touze neustále přemýšlí. To znamená, přání já nemám, ale myšlenkou toto přání v sobě pěstuji. A kvůli tomu my používáme v našem světě různé takové systémy. Takže já třeba chci zhubnout. Já jdu do speciální společnosti, kde mě prostě vymývají mozek, jak se tomu říká, a já přemýšlím a oni mi také volají domů, já také čtu knihy o dietách a jak je škodlivé být tlustý a v důsledku, i když to vlastně nechci, ale chápu, že to je potřeba, tak kultivuji v sobě tuto myšlenku a já v sobě vyvolávám odpor ke svému stavu a v souladu se moje přání mění. A já potom začínám vlastně až k nenávisti, odporu k jídlu. Začínám to tak prožívat. Když chce člověk zvýšit nějakou malou touhu, například duchovní, může to udělat, jestliže o této touze neustále přemýšlí, buď pozitivně, anebo negativně. To znamená, přání, když je malinké k duchovnímu a my ho chceme zvětšit, anebo přání k jídlu nebo ke kouření nějakého jiného zvyku, kterého se chceš zbavit, tak to můžeš zmenšit. A ve stejné míře, v jaké člověk na tuto touhu myslí, se také zvětšuje jeho touha. Proto je řečeno, že člověk musí neustále zabývat kabalou, protože díky tomuto neustálému úsilí v mysli zvýší duchovní touhu natolik malinkou, že bude převažovat nad ostatními. Pokud k tomu máte otázku, tak je můžete dát, pokud se tyto otázky vztahují k tomuto tématu. Co zvětšuje přání? Rozum anebo Ormakiv? Samozřejmě, že Ormakiv. Ale jak my vyvoláváme jeho větší jeho intenzitu. Světlo je trvalé, ale jenom já, když se směruji uměle svými úsilími, se stavím pod něj s ještě větším úsilím a proto já dostávám od něj větší efekt. Je jasné, že změny v přání probíhají pouze působením světla, ale světlo měním já. To znamená, já měním jeho působení na sebe, výsledek působení na sebe. A prostředí má vliv na moje přání přímo, anebo prostřednictvím mozku. Prostředí má vliv na moje přání skrze mozek. Čili co, jakým způsobem na mě působí prostředí? Prostředí na mě působí vzhledem hodnocení hodnot. To znamená, ve mně se nacházejí základní lidské vlastnosti, jak je řečeno, závist, chtíč a stižádostivost vyvádí člověka z tohoto světa. Závist, vášeň a pocty,
usilování k podstám vytahují člověka z tohoto světa. A tyto vlastnosti, které se nám zdají, že jsou ty nejškodlivější, tak oni jsou ve skutečnosti ty nejužitečnější. Protože oni nás nutí, abychom se měnili navzdory svému původnímu egoismu. Takže když já se nacházím v určité společnosti, do které já jsem se násilně dostal, tak tato společnost mě nutí měnit své hodnoty a je přirozené, že já je přijímám skrze rozum, ale potom, když já rozumem cítím, že v této společnosti za určité hodnoty ceněny výše, oni jsou více vážené, oni jsou upřednostňovány, tak pokud já budu mít tyto vlastnosti a tato přání, tak oni si mě budou vážit a já budu výše, já budu důležitý. A pak já nutím sebe svým rozumem měnit svoje přání a u mě probíhá přehodnocení hodnot těch přání. Toto je čistě psychologická práce člověka nad sebou. Tady ještě není žádná kabala. To se prostě vztahuje ke kabale, nakolik člověk zde bere ne dvě, tři nějaké parametry nebo přání z našeho světa, ale přání našeho světa je proti přání duchovním. A o tom takto my mluvíme a to se vztahuje k jakémukoliv našemu pozemskému usilování, které chceme v sobě zvětšit. Pokud člověk neustále vidí obrázek utrpení, ničení, budoucnosti, minulosti, tak tomu to působí bolest. Co to znamená? On není ve stavu, víc tohoto stavu je, tak jak to má udělat? Pokud člověku se neustále zdá a představuje se obraz utrpení dnešní, nebo jakoby, že to očekává v budoucnu, tak to znamená, že on nesprávně přijímá veškeré vyšší řízení. My někdy čteme, vidíme, díváme se, jak to říct. Dostáváme velmi negativní dojmy. No stačí jenom si poslechnout zprávy a ty už se noříš do nějaké tmy, ano. To znamená, správná orientace je to, co ji potřebujeme udělat. Člověk musí silou vyvést sebe ze stavu strachu a ze stavu úzkosti. On musí chápat, že tím se... Pokud v něm se tyto pocity probouzejí, tak jsou probouzeny zhora speciálně kvůli tomu, aby si uvědomil, poznal všechny tyto obrazy jako nezbytné v něm a nad nimi, že se musí pozvednout. Jednu sekundu přebývat ve špatné náladě, ve špatném stavu, to je daň stvořiteli za to, co on dělá nade mnou a ve mně. To odstrkuje člověka od stvořitele, oddaluje od vstupu do vyššího světa a vy se musíte zabývat čímkoliv, ale jenom, abyste změnili svůj vztah k tomuto a ne tím, že byste to neposlouchali, ty zprávy, nebo že byste nečetli, nebo že byste se nezabývali, čím se zabývá společnost. Ne, ne, nám je předepsáno se tím vším zabývat. Člověk musí být normálním občanem své země a účastnit se ve všem, čem se účastní ostatní občané. Ale pro nás je nezbytné se pozvednout nad tímto nesprávným hodnocením toho, co existuje. Pokud vše, co existuje, pochází od stvořitele, je to jenom proto, abychom my se na tyto události pozvedli do vyššího světa. A nic jiného není, pouze toto jedno, jedna podmínka, jeden cíl u všech událostí, které se s námi dějí. A proč si člověk přeje žít věčně a nejenom nějaký určitý počet času? Proč se člověk bojí smrti? Člověk se bojí smrti, protože se bojí neurčitosti, on se bojí zmizení, zániku. A proč si přeje žít věčně? Protože ve skutečnosti bod, který v nás existuje, bod v srdci, je věčný. On
v nás mluví o věčnosti. A pokud by v nás tento bod nebyl, ten bod v srdci, jako není ani u zvířat, tak bychom nikdy nepřemýšleli o věčnosti a nikdy bychom nechápali, že vůbec něco takového je. A my bychom také nikdy nepřijímali svůj život, jako jak existuje, probíhá, končí. A my bychom přijímali tyto fakty, jako zvířata to přijímají. Že oni se narodí a oni umírají, ale nepociťují je, nehodnotí je z pohledu věčnosti. A v nás by to nevyvolávalo žádné emoce. Je takový je něco, nějaká touha u zvířat, ale to se netýká věčnosti a člověk to má jenom díky tomu, že má bod v srdci. Zda základní funkce žen, no my mluvíme teď o práci mozku. Ukazuje se, že rozum je důležitý pro opačné spojení. A v tu chvíli já pořád získávám, že pro ten rozvoj není potřeba vzdělání, klasické vzdělání a rozvoj mozku. Rozum, který existuje u člověku v důsledku vzdělání vyššího nebo středního, nebo já nevím čeho, jakého, tak to absolutně není ten rozum, který rozvíjíme my v naší duchovní práci. Vy můžete vzít člověka, třeba přímo z nějaké vesnice, a já jsem měl takového studenta, on sice odpadl v poslední době, pracoval s koňmi a on mě psal takové dopisy, s takovou seriózní vnitřní analýzou. On nic neznal a nic se neučil. Prostě nějakou základní školu jestli zakončil, ale já jsem se tím nikdy nezabýval. Ale s takovou vnitřní analýzou svých pocitů, že prostě já jsem mu psal speciálně dopisy, osobní dopisy. A co já chci říct? Žádné naše střední technické, humanitní a jakékoliv vzdělání vám nepomůže na vaší duchovní cestě a je to zcela úplně jiný systém hodnoty a vzájemné působení bodu v srdci s ostatními přáními a proto rozum, který obsluhuje bod srdci vůči ostatnímu rozumu. A to není to, co dělají vědci v našem světě nebo vůbec současní rozvinutí lidé. A proto neprožívejte, že nemáte seriózní v uvozovkách vzdělání, protože žádnému z kabalistů nepřekáželo a žádný z kabalistů před naší dobou neovládal nějaké seriózní vzdělání nebo vůbec nějaké široké znalosti fyziky, chemie nebo dalších věd a navíc ještě třeba humanitních. Někteří lidé si neustále něco přejí, ale jejich sny zůstávají jenom sny. Takže jak to je v souladu s vašimi slovy? Je neustále nutné přemýšlet o tom, co si přeji. Neustále ale přemýšlet o žádoucím duchovním. A potom vaše sny nezůstanou sny a vy tím způsobem v sobě rozvinete přání tak, že v něm budete neustále žít. Není trest. Takže jak to, že stvořitel nějak působí na děti? To není vaše věc. My se neptáme stvořitele, proč my procházíme v našem světě ty nebo jiné tělesné nebo společenské stavy. Ony se jeví důsledkem těch duchovních stavů, které já musím projít. A projít nejenom teď, anebo jsem to prošel třeba dříve, nebo projdu v budoucnu. Já vám dám příklad. To je velmi vážná otázka a budeme o nich na ně odpovídat, i když je to daleko od toho tématu. Všechny duchovní události se musí otisknout v našem světě.
Všechny duchovní kořeny musí dosáhnout větve v našem světě. Je nutné, aby v našem světě se uskutečnilo všechno to, co se stalo. Národ Izrael, odpovídá Budu v srdci, musel projít vyhnanstvím, nejdříve egyptským, potom babylonským a tak dále. Musel postavit chrám a chrám musel být zničen na světlo Chochma první a na světlo Chasadim druhý a tak dále. A všechny historické události musely proběhnout. A díky tomu, že oni proběhly, tak dnes my nejsme povinni už je procházet, protože už se naplnili v našem světě v materiálu. A to se vztahuje i k národu Izrael, i k ostatním národům. To není důležité, to proběhlo a není důležité s kým a jak, ale to stačí. A více už není třeba. To proběhlo před několika tisíci lety. To není důležité, ale to proběhlo. V duchovním neexistuje čas. Pouze v našem světě. A proto dnes vy můžete prožívat stavy, které se vztahují k vašim budoucím nebo minulým duchovním stavům, které odpovídají vašim duchovním kořenům a bez jakéhokoliv spojení. Takže dnešní váš stav, vy nemůžete říct, proč se to tak děje. A je přirozené, že to sestupuje zhora z duchovních kořenů. Ale smysl těchto kořenů vy teď nemůžete poznat a postihnout. Za prvé proto, protože se nacházíte na zemi. A více než to, kdybyste byli kabalistou, vy byste také jenom s velmi velkou tolerancí mohli říct cokoliv o svých pozemských stavech, protože v základě oni probíhají vzhledem k našemu zapojení do ostatních duší nejvyššího kořene Gmartikun, plné nápravy. A tam jsou stavy, které my teď, i když jsme kabalisté, tak nepociťujeme a neznáme, protože tento stav v našem světě nikdy nebyl. To znamená, pokud v našem světě byly nějaké stavy vyhnanství, budování chrámu, ještě další nějaké stavy, které odpovídají duchovním stavům, tak všechny duchovní stavy, které jsou v kořenech, na všech 125 stupních vzestupu až do duchovního kořene, tak už v našem světě proběhly. A jediné, co neproběhlo, to je ta poslední náprava. A proto ani jeden z nás nemůže přesně říci, proč probíhá tento pozemský nebo jiný čin. S jakým to přiměřenou tolerancí můžeme? Tak říct nějaký dojem, ale absolutně ne nějaký fakt, vědecký fakt, chápete? Protože tento stav existuje v duchovním, ale ještě se v našem světě nerealizoval. Proto existuje skutečně, mezi námi jsou nějaké trpící děti, žena je vinná, muž je vinen, nebo jsou nějaké jiné problémy, anebo jsem se zlomil nohu, nebo někdo s někým něco proběhlo, nebo zase proběhlo něco dobrého. A my přesně nemůžeme říct, proč se to děje. To je možné, že to proběhlo proto, protože jsou nějaké spojení s ostatními dušemi na nějaké jiné úrovni. Když tyto duše se pozvednou, tak se skontaktují s touto událostí v mém životě a teď, dokud se zatím nepozvedly, tak nezačaly se napravovat, tak já je nevidím v tomto stavu a já pak nemohu tento obraz vidět v budoucím duchovním světě. Náš svět se nachází proti světu nekonečná. A já vám řeknu podle příkladu, jak. V našem světě také se nedodržuje zákon Cimcum Alef.
dělej všechno, co chceš, těš se, dostávej světlo, jako ve světě nekonečna, až do světa zkrácení cimcům, jako ve světě nekonečna. Proto všechny tyto psychologové, všichni ty, co čtou vaše myšlenky, tak oni mohou hádat, mohou uhádnout, ale správné a hlavně duchovní událost, která s váma se děje, tak to přesně vámi rozšifrováno být nemůže. A kabalisté se tím nezabývají. Nezabývají se tím. To je ztráta sil, zbytečné se tím zabývat. To, co je dáno zhora, a z toho my postupujeme a vzhledem k tomu jdeme kupředu. Místo pro záměr mezi přáními a rozumem. Tak v čem je funkce každého? Záměr, to je správná forma rozumu, práce rozumu. No, dej. Jak se postarat odebrat překážející myšlenky? Pouze, když se zapojím do skupiny. To je to nejlepší. Vy můžete, co ještě možné udělat. Já vám poradím. Například člověk se nachází ve špatném stavu. Vy třeba teď přijíždíme domů a tam je tak nějak smutno a těžko a... Co dělat? A nebo buď to se začínáte usmívat a v důsledku za tím činem přijde změna myšlenky a záměru, vy se začnete násilím usmívat, nebo začněte tancovat. Můj Rav tancoval, on měl takové stavy, já jsem nevěřil, že to může být u kabalistů, kdy on vůbec nebyl ve stavu se zvednout. On se zavřel do místnosti a začal tancovat. La la la, la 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 la. No, co uměl? Skákal na místě, prostě nějaké tance. A takhle on sám sebe vyváděl z tohoto stavu. Proto říkám, usmívejte se, začínejte se usmívat a změní se vám myšlenky. Co ještě nám pomáhalo? My jsme měli taková cvičení, já se nesměju, zavřete oči. Je vám špatně v tomto světě, vy se nechcete na něj dívat, no tak zavřete oči a buďte tak 5-10 minut se zavřenýma očima. Otevřete oči a už to není tak špatné. Proč? No protože se vytvořilo nové přání, vy jste pochopili, že něco potřebujete, že vám něco chybí a vy jste změnili a nutili jste tělo, aby přemýšlelo o změně přání a vy jste začali vidět a dříve jste neviděli. A dostáváte úplně jiný obraz, to znamená, to je čistě psychologicky, se můžete přinutit vycházet z jakékoliv špatného stavu. A to je, když je člověk sám, sport, všechno, co je, chcete, ale jenom ani jednu minutu nezůstávejte ve špatném stavu. Ale samozřejmě ten nejlepší čin, všechno, co nejvíc, to nejvíc funguje, změnit prostředí. Jinak jsme se domluvili. Zavřít oči, usmívat se a tancovat. Vy jste řekl, že je velmi užitečné psát. Ano, správně. To stojí za to si zapisovat svou analýzu svých vnitřní pocity a čem psát k šíření. To znamená, je žádoucí, aby člověk udělal krátké rezumé, co s ním proběhlo. Vést si deník. Mě to ukázal Rav a já jsem to dělal v průběhu několika prvních let. A mám takové sešity napsané, popsané a já jsem sem zapisoval všechno, to, co jsem slyšel, to, co si myslím, to, co jsem prošel, to, co se mi zdálo, to, co bylo ve skutečnosti a to stojí za to dělat. A když vy píšete, tak vy můžete sformulovat
svůj stav a příště budete okamžitě je správně hodnotit a správně formulovat a stavit na správné místo, systematizovat. A to je velmi důležité. Proto pokud vy ne celou dobu sedět a psát neustále svůj život a psát román o sobě, ale pokud vy v průběhu dne popíšete třeba půl listu nebo list v sešitě, tak je to dobré, tak je to chválihodné. Konkrétně to vás přinutí pracovat rozumem proti přání a správně, přesně dělat strukturu toho, co s vámi probíhá. Můžete si zapisovat třeba nějaké i speciální myšlenky, co jste slyšeli. Ano, to je dobré toto dělat a to je dobré, buduje to člověka zevnitř. Zda je dobré nebo špatné, když přání živočišné úrovně se nacházejí na nízké úrovni. To není ani dobře, ani špatně. To prostě závisí na člověku. Jsou lidé, kteří to s lehkostí překonávají živočišná přání a se nacházejí někde mezi přáními k slávě nebo k poznání. A jsou lidé, kteří obráceně vlastně se soustředí své přání na živočišné přání. A budete mít periody, kdy budete vášnivě přát jíst a budete mít neustále hlad. A budou periody, když budete chtít zase znovu bohatství, i když už to jakoby bylo už předtím na vaší duchovní cestě, ale vy tam zase můžete padnout a tyto periody se mění, co se týče intenzity i četnosti a je to velmi individuální a to není vaše věc, ale vy musíte nad tím pracovat a oni budou. Obvykle ty nejtěžší přání to jsou živočišná zvířecí přání, tak je to řečeno, že od doby zničení chrámu, že chuť živočišných přání zůstala pouze u těch, kteří se pozvedají. To znamená, člověk, když duchovně roste, tak má tyhle přání se mu začínají rozvíjet. To není fyziologické, nějaký stres a tak dále. Ne, to není fyziologické, protože probíhá spojování s duchovním kořenem a v souladu se spojením s duchovním kořenem, splněním se stvořitelem, co se nazývá zivuk DHK, tak v našem světě podobné tomu je splynutí muže a ženy. A v duchovním je to spojení světla s kly prostřednictvím clony. A proto tato přání jsou taková těžká. A není potřeba se toho bát a není se třeba si dělat starosti, ale prostě to proběhne. Ne, že to proběhne a odejde, ale musíme skrze to projít a s tím žít. Jak já mohu mluvit o svobodě, když už je určitý program v nás založený? Můj drahý, můžeš přečíst článek Svoboda vůle a právě tímto začíná ten článek. A existuje jeden parametr, v čem jsme svobodní, a to je prostředí. V nás je všechno založeno, to je naše rešimo, a pak je spirála, po které se rešimo rozvíjí, to znamená, plán našeho duchovního vzestupu je také v nás založen a obklopující prostředí, to je ten třetí blok v našem schématu, tak to se nachází pod naší plnou vládou. To znamená ne moje vnitřní rešimo, duchovní geny a také jejich posloupnost, jak oni se budou ve mně probouzet vlivem obklopujícího světla. Ale obklopující prostředí, to je jediný můj svobodný faktor a svobodu vůle, tento článek musíme dobře znát. Z jakého pohledu dělám úsilí nad myšlenkou, pokud přání není základem pro vykonání úsilí? To se opět vztahuje k svobodě vůle. Já mám přání a spolu s nimi mám myšlenky, tak čím já začínám něco měnit? Já měním myšlenku v sobě, rozhoduji se, že já potřebuji, ale nemám přání, ale že já potřebuji duchovní vzestup,
s pomocí toho vytvořím určité prostředí a prostřednictvím tohoto prostředí se změnou hodnot mění moje přání. A já myslím, že tím už jsme skončili. Tady už jsou takové jednotlivé. Proč, když ty myslíš na stvořitele, chceš udržet tuto myšlenku, tak ona najednou mizí, nehledě na přání a rozum. Nové rešimo se ve vás projevuje v této spirále, následující rešimo. Proto minulý kontakt se stvořitelem mizí. A to je dobře, protože to znamená, že vy jste vystoupili na následující úroveň. To znamená, zmizení myšlenky je pozitivní. Opět dívejte se na všechno, že to je zhora. Pokud vy se nacházíte v jedné neustálé myšlence o stvořiteli, ona nemizí a vy neustále celou dobu jste v ní a vy už nevíte ani, co s tím dělat, ale co dál. To znamená, že vy vynakládáte málo úsilí. Pokud vy nemáte rychlé pády, tak to znamená, že máte málo úsilí, že jste nevytvořili správné prostředí pro sebe, že jste nepřipravili pole, neochránili jste se všemi tím, co je potřeba, aby vám teď dali dobrý pád. A proto vám ho nedají. Oni vás drží v takovém zavěšeném stavu, takovém, ale já nevidím jako dobré. Neustála neměnná myšlenka o stvořiteli, tak užitek nepřinese. Pouze z pádů jsou vzestupy. Dobře, pojďme, přejdeme k následujícímu tématu.